Letošní 14. ročník folklorního festivalu Mariánský podzim se uskutečnil ve dnech od 13. do 16. září. Každoročně se během festivalu představí celá řada našich i zahraničních souborů. My jsme připravili úplně nádherný program. Přijel nám folklorní soubor Jadlovec ze Slovenska a polský soubor ze Štětína. My jsme bohužel měli nepříjemnosti před festivalem, kdy nám běloruský soubor krátce odřekl, ale naštěstí jsme sehnali výbornou náhradu z Polska. Během víkendu vystoupilo celkem 10 folklorních souborů z České republiky i ze zahraničí. Jsou mezi tím i skupiny, máme sbor, máme malé divadélko a program bude opravdu bohatý. Máme dvě scény u Balbínova pramene, kde se bude hlavně pít víno, a pak na kolonádě, kde budou opravdu tančit soubory ve velkém stylu. V pátek 14. září se konal gala večer Roztančené divadlo aneb to nejlepší z folkloru v Městském divadle Mariánské Lázně. V divadle se představily celkem 3 folklorní soubory plus 1 sbor a samozřejmě Rozmarínek přivítal diváky ve foaje. V pátečním programu v Městském divadle kromě jiných vystoupil slovenský soubor Jalovec z Margecan. My se slovenským souborem máme takovou krásnou teď přátelskou komunikaci. Oni nás pozvali i v říjnu na jejich takový menší folklorní slavnosti, no menší. Je to tisícové městečko, které přivítá 14 000 návštěvníků a my jsme rádi, že Mariánek tam jede a opravdu představí oplatky, představí ten západočeský folklor. Naša skupina se zaoberá, nebo tak propaguje, zpěvá, tancuje iba pesničky a tance z obce Margecian. Máme 9 druhů tanca, pesničky máme znotované, máme nahrané na 2 CD kazetách. Takže čisto iba pesnička tance z Margecian. Dále jste mohli vidět folklorní soubor ze Štětína, opět tradiční kroje, temperament, nádhera. Přítomného starosty Mariánských Lázní Martina Kaliny jsme se zeptali, co přeje letošnímu folklornímu festivalu. Já už jsem teda mladší generace, takže naživo jsem jako mladý tuhle hudbu nezažil, ale je to něco úžasného. Obzvlášť ta energie, která z hudebníků i tanečníků čiší, je neuvěřitelná. A to tempo, ve kterým tancují a zpívají, je vražedný. Já je všechny moc obdivuju a držím jim palce, aby se jim celý festival vydařil.